Moravskoslezském kraji už 30 let aktivně funguje škola Taekwondo ITF Ostrava. Tento tradiční klub byl založen v letech, kdy si taekwondo v České republice teprve hledalo svoji cestu. My jsme škola Taekwondo ITF Ostrava, působíme zde od roku 1994 a v současné době fungujeme na 3 pobočkách ve městských částech Zábřeh, Dubina a Hrabůvka. Já jsem začal cvičit v roce 1993 a škola byla založena velmi krátce potom od začátku roku 1994 a zakladatelem té školy byl právě Marek Lazor, který do dnešní doby, řeknu, je to takový člověk, který byl vizionář, který hodně viděl dopředu, do budoucna. Pamatuju si, že se tehdy se zeleným páskem vlastně se stal zakladatelem školy Ildung Ostrava a od roku 1994 potom já už jsem cvičil dál tady v té ostravské škole. Škola Taekwondo ITF Ostrava má pevné základy a prošla už určitým vývojem. Jak by se tedy dala porovnat právě 90. léta se současností? Taekwondo cvičili nadšenci, kteří se zhlídli v bojových sportech a hlavně v bojových filmech. A tomu odpovídaly i tréninky. Nás tady bylo většina 15 let, teenageři, 20, 25, zkrátka potom dospělí. Dneska je to výrazně více o dětech, a dneska i ty tréninkové plány a samotný trénink je mnohem lépe propracovaný, sofistikovaný. Naši trenéři jsou licencovaní nebo akreditovaní, prochází trenérskými kurzy, školeními. Ve škole se nejvíce v současné době zaměřují hlavně na děti. A na mládež tam nečekají pouze tréninky v tělocvičně, ale také bohatý doprovodný celoroční program. V posledních několika letech se soustředíme zejména na nábor dětí a mládeže. Kromě klasických tréninků také pořádáme v letních měsících soustředění, vyrážíme na závody, popřípadě také před prázdninami na výlety nebo na nějaké závěrečné akce. Mezi taekwondisty panuje dobrá nálada, kamarádské vztahy a podpora. Mně se to tady hodně líbí, protože jsou tady hodní trenéři, mám tady hodně kamarádů a ten sport je obecně prostě skvělý, miluju to tady. Jako za mě to je super škola, taekwondo mě moc baví, už tady chodím vlastně 3. rokem, takže je to super, fakt jako. Nejvíc mě asi baví to, že to není prostě jenom čisté bouchání do pytle, ale že je to i daleko hlubší, co se týče psychiky. Je to užitečné, protože je to sebeobrana, posiluje to i moji fyzickou zdatnost a je tady spousty lidí, se kterými měla jsem možnost se s nimi seznámit nově. Snažíme se jim věnovat dost individuálně, dělíme si je podle pásku, máme rozdělený trénink pro nejmladší, nováčky, potom máme vlastně ve druhé tělocvičení pro vyšší pásky. Škola Taekwondo ITF Ostrava se také plně zapojuje do závodu a i přes menší počet přihlášených závodníků se daří získávat medaile. Snažíme se zúčastňovat všech soutěží, které nabízí Český svaz. Pochopitelně, pokud jsou soutěže dále než v tomto regionu, tak spíše vybíráme závodníky, kteří mají šanci na úspěch, takže jezdíme v menším počtu. I s menším počtem závodníků se stává, že se umístíme do top 10. Naopak, pokud se soutěž koná v Ostravě, popřípadě v blízkém okolí, tak se tam naopak snažíme dostat co nejvíce dětí, co nejvíce závodníků, tak ať získají zkušenosti potom popřípadě na některé ty větší soutěže. Historicky škola Taekwondo ITF Ostrava vychovala i řadu úspěšných reprezentantů. V současné době patří mezi reprezentantky Karla Šrubařová, která se účastní každoročně evropských šampionátů. Mezi její největší úspěch patří zlatá medaile z technických sestav. Jak Karla vnímá to, že je jedinou reprezentantkou v oddílu? Kromě své země na mezinárodní úrovni tedy reprezentuje i svoji školu. I když jsem vlastně v reprezentaci jako jediná z oddílu, tak cítím jako zodpovědnost a možná trochu tlak ostatních, abych plnila jejich očekávání a možná i dělat dobré jméno té škole. Karla je zároveň motivací pro mladé taekwondistky, které by jednou chtěly být jako ona. Tak chtěla bych se stát reprezentantkou České republiky a vyhrát mistrovství Evropy. Můj vzor je Kája. Já chci být jako Kája, protože Kája je šikovná, milá a hodná. Samozřejmě, že jsem hrozně ráda, že ostatní děti ve mně vidí nějaký svůj vzor a trošku ke mně vzhlíží, ale zároveň to je velká zodpovědnost a motivuje mě to do dalšího tréninku.
a myslím si, že všechny děti ví, že kdykoliv za mnou přijdou, tak jim se vším poradím. Jak už bylo řečeno, ve škole to není jen o tréninku a závodech. Dbá se také na výchovu a dobré nastavení k životu. Není to pouze o tom, že drillujeme a cvičíme na soutěže, ale snažíme se také naplňovat to do taekwondo, což je jakési dodržování zásad, výchova dětí, aby to nebylo pouze o cvičení, ale o nějakých morálních hodnotách. Určitě mi to přidalo to, že se umím víc ovládat, mám větší sílu určitě, mám větší kontrolu nad těma technikama a cítím se líp prostě. V tomto roce škola oslavuje 30leté působení a během jejího fungování jí prošlo mnoho lidí. Napsalo se mnoho životních příběhů, taekwondisté si prožili spoustu emocí a vybojovali mnoho úspěchů. Co je ale hlavní, pokaždé to bylo v dobré náladě. Tak já jsem rodilý Ostravák, takže samozřejmě cítím hrdost na to, že škola Ostrava funguje celou tu dobu, těch 30 let. Mě osobně taekwondo dalo manželku, celou řadu přátel, mám nejbližších třeba 10 lidí, se kterými se 25 let setkáváme, i když už v taekwondu aktivní nejsou. Takže jsem strašně rád, že i kluci, kteří dneska s Markétou a trenéři, kteří vedou tu školu dál, tak převzali tu štafetu a ta škola pořád funguje dál. To, že trénujeme už tak dlouhou dobu, máme z toho velkou radost a hlavně radost z toho, že tedy o naše taekwondo je stále zájem. A doufám, že v těch nadcházejících letech budou probíhat nábory další, že bude například nějaká nová pobočka, na které budeme trénovat a že zkrátka porosteme dál. Pokud vás škola Taekwondo ITF Ostrava oslovila, určitě neváhejte kontaktovat jednoho z trenérů, protože dveře tam máte vždy otevřené.